Čau, já jsem Jogurt a dneska to bude video tutoriál na kobru a já to teda nebudu zdržovat a jdeme na to. Takže jsem tady a jdeme na to. Jako první se teda musíte na to protáhnout, takže já jdu na to. Takže prostě si najdete nějaký takový, prostě uschněte to, můžete udělat, já jsem si vybrala takovýhle, bo dáte si ruce nahoru a takhle a se protáhnete. A tak se zvednete. A kdo by uměl moncestoje, tak ten může zkoušet moncestoje, ale já ho tady nebudu dělat, já ho samozřejmě umím, ale já ho tady nebudu dělat, protože to nemám žádnou ženěku nic a bojím se, že spadnu na hlavu. Takže jako další teda uvidíte za chvilku. Takže jako další si teda udělejte luk, takže si sednete, chytíte se za paty, tatyk, takhle, že si prostě kleknete, chytíte se za paty a pronec. Můžete si ty nohy trošku roztáhnout a budete to mít lehčí. A u sebe to máte těžší. Takže tohle byl teda luk a ještě jednu věc vám ukážu a potom už se teda budem dostávat k té kobře. Jsem teda tady a jdeme na to. Takže já tady trošku dál, ať nevidíte celou. Takže sednete si prostě a jdete, dáte si ruku tak, nebo nemusíte zrovna tak, prostě uděláte si most, jo. Uděláte si most prostě, ať se dost prohnutí. Takže prostě si musíte udělat most, ať se umíte prohnout dobře. Takže teď už jdeme na tu kobru. Takže dostáváme se k té kobře. A aby jsme se protáhli trošku na tu kobru, takže lehneme si, takhle, počkejte. Takhle si lehneme a tak. Co nejvíc to jde, asi tak dvakrát, třikrát za sebou. A snažte se mít nohy u sebe, jo? Tak, pak si třeba na chvilku, třeba na minutku odpočinete a pak zase ještě jednou. Dobře, takže tohle je taková, jakoby taková, až si ty záda protáhnete. A už bychom se měli dostat k té kobře, takže jdeme na to. Takže jsem tady a teďka jsem šla trošku někde jinde, ať vidíte ten cvik, který byste si měli zkusit. A ten, kdo to neumí, tak nevadí, a ten, kdo to umí, tak to může zkusit. Takže já to budu dělat tady od dveře, takže jdu na to. Takže uděláte si stojku a půjdete prostě takový proj. A zase si ty záda zkusíte prohnout a mám tady ještě jednu variantu o stojice, takže jdeme na ní rovnou. A teď nevím, jestli se mi to povede. A prostě, já si tu jednu nohu pokrčit. Prostě ty si tu jednu nohu podkrčíte a snažíte se dotknout hlavy, ale to až po kobře, protože toho se musím ještě tu kobru. Jo, takže jdeme na tu kobru konečně. Takže jsem teda tady a jdeme na to. Takže teďka jsem vám říkala, takže uděláte tohle. Pokrčíte nohy vzadu a už se nám snažíte dotáhnout ty nohy k hlavě. Já už to umím a pak vám ale dám do videa ještě nějaké fotky určitě. Takže já se s váma loučím, doufám, že ještě někdy bude tutoriál na nějaký cvik, teda to bude určitě. A dejte samozřejmě like, koment, odběr, sdílejte nejradši za ty odběry
A ještě bych chtěla říct, že možná ještě dneska natočím nějaký vlog z hřibu a to bude asi na mém druhém kanálu. Můj druhý kanál budete mít dole v popisku. A u dalšího videa, ahoj!